Dobrý den, opět vás tady vítám. Tohle video původně vzniklo jako odpočinkový, s tím, že během chvilky uvidíte záběry, proč vlastně vůbec taková postel vznikla, jak mě kočky pruděj a furt úplně skotačej. Tady jsem z legrace chtěl vyrobit jejich postel z masivu, úplně stejnou jako je nahoře, vlastně kde se spí. S tím, že jsem doufal, že vlastně pro aspoň nějaký záběr lehkej, tam ta kočka jedna vleze, nebo ji tam upřímně přesvědčím vlézt, pod záminkou nějaký mňaminky. Ale situace je úplně trošku jiná. Postel mezi tím, než se to dokončilo a měl jsem vlastně připravený prostor, kde by mohla postel bejt. Zůstal ležet v dílně, na stole a mezi tím se na ní kočka naučila. Jedna z těch, co tady vládne, máme dvě. Takže tady ta černá sympatianda se na postel naučila. A vlastně funguje to tak, že když jsem chtěla postel z dílny, abych tady mohl pracovat a měl jsem prostor na stole, tak to nesla značnou líbostí. A dal mi jasně najevo, kde je její místo, kde prostě bude spinkat. Chápu, že některým to přijde divný, ale prostě pro nás jsou to parťáci v rodině. Takže jsou to svým způsobem členové rodiny, tak jako má někdo psa, tak pro nás jsou to kočky. Takže ať jsem chtěl já popíchnout kočky, takže kočky vyhrají nade mnou a trošku jsou tu postel hašteřej, střídají se tady jedna s druhou. Ale vlastně své finále vede tady černá, která vlastně tomu vládne a je to její postýlka. Takže v dalších videích uvidíte, že při dalších projektech tady mám s sebou kočičku, která mě tady kontroluje z postele, anebo úplně spokojně odchrupkává a stará se jenom o svý sny a o svý pohodlí, aniž by si nechala vyrušit nějakýma mýma pracema tady v rámci jakýkoliv další výroby. Takže nezbývá než se připravit a jdeme na to. Teďka alespoň pro představu vidíte, jak probíhá každý večer usínání. To neprudí černá, ale ta druhá. S tím, že vlastně z tohohle důvodu mám takový boomerang, jak vidíte, nebo jak hopík, tyjo. Z tohohle důvodu vlastně vzniklo video a samotná výroba té postele. Taky můžete vidět, že ta postel vlastně je shodná s tou, kterou jsem vlastně vyráběl. Tak jenom, aby bylo vidět, jak tuleň obecnej, prostě, který ani se nechce kolikrát z té postele, jak vidíte, dostat. Každý večer prudí. Ale na druhou stranu je taková relaxační pomůcka, takže je to i fajn, to bych zase kecal. Teď jste zrovna slyšeli, šla kolem, lehni si. Nepruď. Tady vidíte zrovna to, co je kňourá, tak přeměřuju, protože vlastně původně to měla být postýlka pro ní, což rozměrově a váhově je tak akorát jako na dospělou postel. Měl jsem nějaký KVH hranoly, které byly popraskaný, konstrukčně neúplně vhodný na větší věci, takže jsem použil je. A měl jsem ještě zbytek spárovky. Vidíte, že je prohnutá, protože byla venku dlouhou dobu. Tak jsem zužitkoval i samotnou spárovku. Teď jste taky mohli krásně vidět, že vlastně místo stolní pily používám podlornou pilu s lištou. Vlastně nevytahuji stolní pilu a pokud mám víc materiálu, jedu vlastně podle lišty a bohatě na ty projekty, které dělám, to stačí. Zase všechno pokrátit, natloušťkovat. Bylo to opět dělení od voka, takže ty kávečka byly jinýho rozměru, než jsem potřeboval. Prostě asi by to opticky sedělo, jako vždycky víte. Jediný, že jsem zvěřil kočku, ale plány žádný. A prostě z hlavy se jelo, aby to zase opticky sedlo. Celá vlastně postel je opět kolíkovaná na domino, na kolíčky. Vlastně, když řeknu jednoduše, je to, jak jsem říkal už na začátku, jako klasická velká postel, akorát s trošku menšíma průměrama, i když pro toho hrošíka mourovatýho ty kolíčky nejsou na škodu. Taky víte, že občas v předchozích videích připomínám, že na škodu používat ruční nářadí, takže hoblík ruční a jiné věci. Je to fajn a určitě je dobré na to nezapomínat, že se dřív pracovalo. Nahrubo sestaveno a šlo se na samotné lepení. Klasika, předvrtané dírky, opět takový Lego, jako vždycky. Všechno slepit, sesadit dohromady a doufat, že to sedne, když to bylo připravené, dopředu sestavený a bude to jak má být. Jak už jsem říkal, v ručním nářadí, tady hoblík, není to úplně bezpečný, potřeboval jsem sebrat, chtěl by to jiný svěráček, zatím nemám vyřešený, já už taky řeším. Vidíte, že se dá prostě hoblíkem sebrat opravdu po méně než milimetrech, tak aby to vlastně zapadlo jak má a bylo to přesný. Celá postel je taky kartáčovaná, jako je
ta ve velkým, takže všechno okartáčovaný, aby to chytlo tu patinu a vlastně ten vzhled, který je požadovaný na finální úpravu. Tam, kam se dostanu kartáčovačkou, vidíte, použiju nástavec s akuvrtačkou a funguje to bez problémů. Zase černý lihový mořidlo, jako vždycky, nebo šedý lihový mořidlo, který je mi oblíbený. A pak bílá barva, nanést, stáhnout, vlastně tak, aby se jenom to vepřelo do těch propadlých částí nebo těch kartáčovaných částí a vzhled byl takový, jaký bylo požadovaný vlastně i u té původní postele. Na samotné vršky, ty lemy, tak jako je ve velkým, je opět používaná nebo použitý dubový masiv a tam vlastně pak se začínají dělat trošičku rozdíly oproti normální posteli, aby kočky měly vyžití, jak vidíte. Tam už byla dělaná příprava na první v uvozovkách hračku nebo takový zájmový bod a tím byla vlastně dubová kulička, aby tam měla s čím hrát a vlastně mohla něco okusovat, takže vysoustužit dubovou kuličku na stopce. Nic zásadního. Takže je fajn, když máte vybavenou dílo, můžete dělat všechny ty drobnosti, nalepit. Vím, že se soustředím, jak bych lepil raketoplán, ale i to je důležitý. A šlo se vlastně na vnitřní rošt do samotné postele pod matraci. Udělal jsem ze zbytku spádovky, vlastně jsem dělal komplet, slepit, vzít hřebíkovačku, dát dohromady, zase rozměřit a vložit do samotné postele, jestli vlastně sedí. Je to klasický dřevěný rošt, opět jako je u normální postele. Svým způsobem se dalo říct, že by na tuhle postel si mohl lehnout klidně malý človíček, protože je prostě jiná klasickým způsobem a určitě by vydržela i větší zatížení. Povrchová úprava samotného dubu, klasický Odis Oil, tak jako jinde. A po finální úpravě vlastně povrchu se šlo na další relaxační pomůcku pro kočky a to je samotná ruka. A když se vlastně lehnu, tak se furt mi otírá v ruku kočka, takže nezbylo nic jiného, než jí vytvořit její samotnou relaxační pomůcku. Takže speciální materiál, už chystám další videa, taky si k tomu řekneme, jak takový materiály fungují, protože jsou to konečně materiály na styk s pokožkou, takže určitě někoho z vás bude zajímat, určitě máte na co se těšit, už mám připravený nějaký videa, ještě musím doladit samotné odlitky, takže mladý propůjčil ruku, tulící ruku, rozmíchal se do složkový materiál, je to Gaform a je to vlastně rychlo tuhnoucí, když řeknu jednoduše plast, laicky řečeno, který na rychlost tuhne, to vidíte v tom záběru a který vlastně se pak rychle dá odformovat a byla připravená samotná ruka na část postele. Tak, aby šla přidělat, použil jsem vlastně matku s vnitřním závětem, která se vsadila z jedné části, jsou to matky vlastně většinou do dřeva, který se vsadějí, zakousnou se do dřeva a má tam vlastně klasický metrický závit. To samé šlo na druhou stranu postele, to vidíte, to samé vlastně šlo na druhou stranu postele, pak jsem vsadil, jak už jsem říkal, závit, část závitu, aby se ruka mohla připevnit a kočky si mohly užívat svý relaxační chvíle. Samozřejmě, když je postel, je potřeba vybrat matraci, povlečení a další drobnosti, takže nezbývá než vyrazit do obchodu, kde se takové věci prodávají, zkouknout, co by se kočkám mohlo líbit, vybrat pohodlnou matraci, v tom případě 5 cm molitanu, vybrat povlečení, lehce tematický, všechno nařezat, sešít a nezbývalo než samozřejmě postýlku povlíknout, aby to kočko vám vyhovovalo a byli vlastně ve svým. Jak už jsem říkal na začátku, pevně jsem doufal, že jednu z koček přesvědčím přes nějakou mňaminu, aby tam aspoň na chvilku vlezla, což nebylo úplně potřeba a kočky si postel oblíbily a leze tam dobrovolně a vlastně jsou tam do dneška, většinou ta černá, protože tam mourovat to nepustí. Samozřejmě ještě lampička na čtení, přece by nebyla v posteli, když by nemohla se číst. To už je trošku přes čáru, vím, lampičku tam samozřejmě nemají, a když už jsem dělal takovouhle, jestli říct úplně kravinu, prostě postel pro kočku, tak
jsem se lampičku nemohl odpustit. Tady proběhl první seznámení s postelí a samotnou kuličkou, která tam vlastně byla pro černého zlobra. Kulička fajn, postel fajn, víte, že se rozváštní, jak vlastně je fajn, že prostě kdo máte kočky, chápete. Vím, že ne všichni kočky musíte, ale jak jsem řekl na začátku, je to prostě parťák do rodiny a zase relaxační pomůcka i pro třeba samotné děti. Tady vidíte, to už je standardní poloha, prostě její postel a nepřipadá zatím v úvahu, že bych ji z dílny vystěhoval, protože, jak už jsem říkal, dá jasně najevo, komu postel patří a jak moc jí má ráda, jak vidíte, a jak je spokojená. Jak už jsem mluvil o druhé kočce, ta vlastně, která se po mně každý večer válí, tak to je ona, Fešanda, trošku vypasená. Občas je ve videu vidíte, její relaxační ručička, aby mohla opruzovat někoho jiného než mě. A i ona je šikovná, jak vidíte, to bylo bez donucení, sama tam přišla, nedával jsem jí tam. Takže takhle kočky tráví čas a takovýhle mají vlastně vybavení, aby si mohli užívat svýho odpočinku a svých klidných chvil ze dne i noci. Tak už jsme opět pomalinku na konci videa. Doufám, že se video líbilo. Myslím, že jak jste sami viděli, kočky versus já, 1-0. Uvidíme, jestli bude další výmysl nebo aktivita, jak udělat kočičkám hezky. V každém případě, jako vždycky platí, kdyby mě něco zajímalo, odkazy pod videem, jak na samotný nářadí a další věci, co jste ve videu viděli. Nezbývá než vám poděkovat za váš čas a sledování a u dalšího videa se těším na shledanou. Mějte se hezky.